Michael Burry je jeden z nejznámějších investorů na světě. Po tom, co úspěšně odhadl finanční krizi v roce 2008, odhadl také velmi vysokou inflaci, se kterou většina centrálních bank momentálně bojuje. V roce 2008 totiž Michael Burry vsadil na pád bankovního sektoru tím, že nakoupil CDS, Credit Default Swaps. To je nástroj, který v podstatě slouží jako taková pojistka před krachem společnosti. Čím zdravější je společnost, tím nižší je cena CDS. Samotný Michael Burry osobně vydělal na finanční krizi v roce 2008 více než 100 milionů dolarů. A zdá se, že i jeho nedávné predikce nebyly vůbec špatné. Například varoval před pádem v ceně Bitcoinu. Tady je graf ceny Bitcoinu. Varoval před pádem na akciovém trhu. A index S&P 500 v roce 2022 ztratil přibližně 20%. I přesto ale Michael Burry nedávno vyšel na Twitter s tím, že se mýlil. Abych vás uvedl do kontextu, Michael Burry často tweetuje jeho názory na trh. A v jednom z tweetů ze začátku února řekl jedno jediné slovo. Sell. Při pohledu na návratnost indexu S&P 500 od doby, kdy Michael Burry zveřejnil tento tweet, si můžeme všimnout, že se úplně nespletl. Proč tedy Michael Burry říká, že se mýlil? Při pohledu na momentální ekonomickou situaci si můžete všimnout, že na tom nejsme nejlépe. Máme obrovský dluh v USA, vysoké úrokové sazby a nízký růst ekonomiky. Nedávno se také začalo mluvit o problémech v komerčním realitním sektoru. Zjednodušeně řečeno, obrovské firmy si půjčily obrovské peníze proto, aby nakoupily obrovské budovy. Nicméně, tento dluh firmy musí nějaký den splatit. V posledních 10 a více letech to firmy většinou dělaly tak, že dluh spíše refinancovaly. Jinými slovy, půjčili si nový dluh na to, aby pokryli a splatili ten starý. Tento systém funguje bez problému, pokud si půjčujete za stejný úrok. V USA ale úrokové sazby dál a dál rostou. To znamená, že management těchto společností má dvě možnosti. První možnost je splatit dluh. Problém tam je, kde na to vezmete peníze. Druhá možnost je opět refinancovat, nicméně dnes už musíte refinancovat za tu momentální úrokovou sazbu. To znamená, že tyto firmy budou s největší pravděpodobností platit mnohem více na úrocích. Zjednodušeně řečeno, momentální ekonomická situace prostě nevypadá dobře. Michael Burry tedy sázel na mnohem větší pokles cen na akciovém trhu. Proč tedy tento pokles cen nenastal? V následujícím tweetu to Michael Burry vysvětluje tím, že v minulých letech tu nebyla žádná buy the freaking dip generace, jako je ta dnešní. Buy the dip znamená nakup, když se trhy propadnou. A je pravda, že dnes mají retailoví investoři přístup k mnohem více informacím, než měli například v roce 1920. Jsme tedy svědci událostí, jako bylo například short squeeze u akcí GameStop, který byl poháněn především retailovými investory z Redditu Wall Street Bets. V posledních letech se prostě do trhů nalilo velké množství peněz, především od retailových investorů. Ve svém tweetu potom Michael Burry zmiňuje článek od Bloombergu, který analyzoval návratnost strategie, při které by investoři nakupovali akcie na konci každého dne, kde šly akcie dolů a prodali je následující den. A ukázalo se, že by tato strategie byla velmi dobrá a v tomto roce by měla druhou nejlepší návratnost v historii. To jen dokazuje, že buy the dip mentalita opravdu existuje a když se trhy jenom trošku propadnou, existuje spousta investorů, kteří se hrnou proto, aby mohli akcie opět nakoupit. Otázka zní, bude tomu také nadále. Je pravda, že od začátku roku se trhům poměrně dařilo. Index S&P 500 dosáhl návratnosti 7%. Kombinace vysokých úrokových sazeb a velkého množství dluhu ale může zapříčinit, že se tato mentalita velmi brzy otočí. Dluh domácností v USA totiž dál a dál roste. A podobně jako u firem, zvýšením úrokových sazeb se zvýší i úrok, které platí domácnosti. Je tedy možné, že lidé nebudou mít tolik peněz k investování, když budou muset platit vyšší úroky z jejich dluhu. Jak tedy Michael Burry investuje? Máme štěstí, že Michael Burry je jeden z investorů, který musí zveřejnit každý kvartál, jaké obchody udělal. Problém je v tom, že Michael Burry dělá obrovské množství obchodů. Je tedy naprosto možné, že dnes jeho portfolio vypadá úplně jinak, než vypadalo například před měsícem. Nicméně na začátku roku 2023 Michael Burry vlastnil následující akcie. Je ale třeba dodat, že takto jeho portfolio vypadalo před 4 měsíci. To znamená, že dnes z největší pravděpodobností vypadá úplně jinak. Takže jakou návratnost mohou investoři v budoucnu očekávat? Já osobně nemám tušení. Věřím, že v dlouhodobém horizontu půjdou trhy nahoru. Nicméně to, kde budou trhy za rok, vám nikdo s jistotou neřekne. Osobně bych nechtěl, aby toto video vyznělo až moc pesimisticky. A proto bych chtěl na závěr videa zopakovat jednu z rad Petera Lynche. Peter Lynch je jeden z legendárních investorů, který dokázal po dlouhou dobu porážet index S&P 500. V jeho přednáškách nám potom říká: If you own stocks, it's always something to worry about. You can't get away from it.
People worried about a depression in the 50s, and they worried about nuclear war. But in the 50s, people wouldn't buy stocks, except for the 80s. The 50s was the best decade, the century of the stock market. And people wouldn't buy stocks in the 50s because they're worried about nuclear war and they're worried about recent depression. A je to pravda. Kdykoliv, kdy investujete na akciovém trhu, existuje něco, čeho se můžete obávat. Ať už je to dnešní válka na Ukrajině, válka ve Vietnamu, cena ropy, anebo cokoliv dalšího. V historii nenajdete rok, kdyby jsme se neměli čeho obávat. A i přesto, za posledních 100 let akcie měly velmi dobrou návratnost. Peter Lynch říká, nejdůležitější orgán investora není mozek, ale žaludek. Důležité je, abychom měli žaludek na to přežít pád na akciovém trhu. A aby jsme měli žaludek na to sledovat, jak naše portfolio ztratí například 30% z jeho hodnoty. Takže díky moc, že jste se dodívali až do konce. Pro více podobných videí můžete odebírat tento kanál a uvidíme se příště.